Pěkný večer, vážení a milí posluchači, ze studia Kladno se vám hlásíme živě. Přejeme vám příjemný dnešní poslech. Vedle mne, jako vždy, sedí Martin Dukát. Krásný večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Dnešním hostem je úžasný Jaroslav Doubrava, kterého všichni znáte, protože u nás už mnohokrát vystupoval. Já vás zdravím, pane Doubravo. Slyšíme to se? Já vás taky zdravím velmi, velmi vřele a děkuji vám za to, že pokračujete v tom vysílání, přestože Vladimír nám onemocněl. Doufám, že se z té nemoci brzy zotaví a že mezi náma zase bude moc fungovat. Já děkuji moc krát za Vladimírem. Jedu zítra, je stále v nemocnici. Jeho stav je vážný a není to lehké. Jedu mu zítra opět přivést polévku, kterou mu vozím na posilnění, a opravdu už to trvá 3 měsíce a Vladimír stále ještě je bezvědomý. Bohužel nastává podzim, nastává spousta různých okolností, kdy všichni víme, že zdravotnictví je možná ještě více nemocno než samotní pacienti. Řekla bych, že doposavat vlastně pořád se těžilo z podstaty, která tady zbývala z toho plně fungujícího organismu zdravotnictví, ale různými pokusy s tím, že máme určité stupně nemocnic, jako jsou prostě městské, krajské, soukromé, fakultní nemocnice. A jsou to organizace, které ani mezi sebou nekomunikují, takže já vždycky říkám, že pacienti to mají těžké a i ti potenciální pacienti na ty opravdu čekají krušné chvíle v současné době. A Vladimír tam leží a je to vlastně takový zajatec tady těch čachrů, machrů. A já bych velmi ráda, kdyby se nám podařilo ho přemístit do jiné nemocnice, protože právě této nemocnici Neratovické se nedomluvil, možná jste to mohli číst také v mainstreamu, o tom psali, že majitel se nedomluvil s provozovatelem, takže on je tam končí, ten provozovatel, a samozřejmě tady máte pacienty, máte tady zaměstnance a je tam vlastně taková nejistota tam vládne, která se projevuje všude. Je mi to velice líto a právě, že v této době Vladimír bohužel se ocitl v zdravotnickém zařízení a my nemůžeme ho přemístit někam jinam. V současné době bere i antibiotika. Zítra budu vědět víc, moc na něj myslíme, strašně moc nám chybí. Je tady sice s námi, ale víte, my máme pořád vlastně v sobě takové obavy. Bojíme se o jeho život, bojíme se prostě o zem. Je to stav nejistoty a velice to na člověka dopadá těžce. Takže prosím vás, myslete všichni na Vladimíra. Já mu vždy říkám, seš borec, že jsi to vydržel, seš úžasný a snažíme se mu pomoci, seč můžeme, fakt proto děláme maximum, ale je tady ta bariéra toho takového nepřátelství vlastně vůči lidem, že vůbec došlo k takovému propadu právě v těch zdravotních zařízeních. A ty soukromé nemocnice nebo ti soukromí provozovatelé, samozřejmě, že je to pro ně biznis a finance, které dostávají od státu, nestačí na to, aby si pořídili skutečně moderní, všechny vyšetřovací metody, různé přístroje a tak dále, které jsou velmi drahé. Takže v těch provinčních nemocnicích je to takové
ne úplně, bych řekla, optimální pro ty pacienty, co se týká třeba skenování, magnetická rezonance a tak dále. Tohle všechno tady vlastně chybí. Převozy do jiných zařízení jsou drahé a oni se tomu brání. Tak je to docela zoufalá situace. Já bych tomu chtěl říct jednu věc. Samozřejmě děkujeme všem za podporu, kterou tady nám prokazujete. A samozřejmě i média, jako třeba Infovojna, ti projevili zájem. Nicméně, bohužel, ačkoliv teda je tohleto takový drama v přímém přenosu, tak jako, že by masově prostě to zajímalo ti lidi, kteří chodí na demonstrace, tak to bohužel ne. Je to škoda. Takže já ti děkuju, Martine. Jenom krátce jsem chtěla našim posluchačům přiblížit stav. Připomenout, že naše zdravotnictví je v hanebném stavu a že by bylo náramně dobře, kdyby se vrátilo do předpřevratového období. Já bych to bral. Určitě, protože oni lidé, tak jak byli zvyklí, že poskytování zdravotnické péče je zcela normální a zvykli si na to, že to patří do nějakého ne komfortu, ale prostě k běžnému životu a že můžou počítat základnímu s tím práva člověka. Přesně, ano, základním právům, na které mají navíc ze zákona a z ústavy právo. Takže tady se dějí takovéhle nekalé věci. Já bych ještě jenom k tomu řekl jednu věc. Všichni nás ubezpečovali, že když to zdravotnictví bude placené, že budete mít ten komfort. Není to pravda. Leckdy to placené zdravotnictví ten komfort nedosahuje. Ale jo, protože uvědomte si, prosím, že je snaha to naše zdravotnictví dostat do takového toho amerického stylu, toho způsobu, kde vlastně o tom, jestli budete léčen nebo nebudete, rozhodují zdravotní pojišťovny, nikoliv lékaři. Tam je v první řadě prostě nákladovost toho léčení a já prostě pořád nemůžu pochopit, proč si tohle necháváme vzít bez toho, že bychom si to bránili. Tomu prostě pořád nemůžu rozumět. Ano, a zvláště pokud jsme zdraví, tak v té době je potřeba do toho zasáhnout a opravdu uvědomit si, že jako nemocní pak už nemůžeme vůbec nic dělat. Takže myslete na to, prosím, všichni, a myslete na to i právě, když házíte do urny lístek, komu házíte a jestli to není právě volba proti vám, kdo na vás bude ve skutečnosti myslet právě v těchto základních právech, na které máte nárok, kdy lidé jsou vlastně jenom od kusu a jsou to jacísi plátci, ale určitě ne lidé, kterým bude poskytovaná péče zcela, jak bych to řekla, i zdarma a povinně. Tak bohužel to jako tady není. Ono, jedna věc je pokud tak... Pokud vím, tak máme bezplatnou zdravotní péči ještěnou naší ústavou. Jenže když ústava i pro našeho ctěného, rádoby ctěného pana prezidenta je kusem papíru, ze kterým se není třeba zabývat, tak něčemu se divíme. Já bych jenom dodal k tomu, že my si to platíme, že jo, ve zdravotním pojištění, takže nikdo nemůže říct, no, co byste chtěli zadarmo, my jsme si to zaplatili, tak je potřeba. Samozřejmě. No je otázka, jestli ten hospodář, který s těmi penězi nakládá, jestli je dobrý hospodář. A jak víme, tak stát tedy hospodářem dobrým není. Obyvatelé pro něj, co vlastně jsou? Jenom on potřebuje občany pouze, když hazují lístky do urny. A pak už je nezajímá. Podívejme se, co se teď dělo. Byly povodně. Jak zareagoval stát? Armáda. Byla tam včas, pomáhala armáda. Máme tady spoustu hostů z východu. Kdo z armády by dneska mohl pomáhat při povodních? Jako ty úředníci. Těch 25 vojáků, který máme. Ano, máte naprostou pravdu. A navíc my tady máme spoustu lidí, jsou tady statisíce lidí, kterým
jsme pomohli, kteří přišli z Ukrajiny a kteří by mohli být vděční. Mnozí ani z nich nepracují. Já se ptám, kolik jich pomáhalo při povodních, aby projevili svoji vděčnost za to, ne, že se český stát o ně postaral. Já se omlouvám, že vám skočím do řeči, ale to jsou jenom vyčuránkové, kteří sem jedou fasovat ty fantastické peníze, které dostávají. Když to jsou lidi, kteří sem přichází ze západní části, ve velné části nebo ve valné části, ze západní části Ukrajiny, kde o válce možná slyšeli něco v televizi, ale určitě se jich nikterak nedotkla. Tak jak je možný, že jim hrneme takovýhle šílený peníze, jak je možný, že nemusí dodržovat naše zákony, že takových, jak je možné, bych mohl pokračovat celou řadu dalších příkladů. Takže jako to jsou lidi, kteří se vysloveně vysmívají a vemte si, že dneska už 2/3 z nich řekne, že už se na Ukrajinu nevrátí, že tady žijou jak si na nebesích a podobně. No, teď by ne, když naše důchodce peníze nejsou a tadyhle těm darebákům se hrnou. Vůbec se nekoukají, v jakých autácích jezdějí, ale peníze se jim hrnou horem dolem na to. Takže nedivme se tomu, že je to takhle, jak to je. Tady byl zajímavý příklad, když tady hráli fotbalisté, utkání mezi Českou republikou a Ukrajinou, tak vlastně stadion byl zcela zaplněn Ukrajinci a víme, že i to chování na tom stadionu bylo, řekla bych, takové v intencích, vlastně oni tady mají symboliku banderovskou a podobně a i to chování je v takových intencích nacionalismu. Ne, jednoznačně nám dávali najevo, že jsme suchý lejno u patníku. No přesně tak a oni říkají, my jsme tady doma. Jo, když několikrát jsem to už prostě viděla nebo zaslechla, my jsme tady doma. Jo, takže to je ta ukrajinizace České republiky. Tak bohužel naše vláda je výborná, ale jako pro ukrajinská, nikoli v česká. Ano, já už jsem několikrát řekl veřejně na tom, že Ukrajina má nejlepší vládu, která sídlí v Praze. Ano, to jste řekl velice trefně a správně. A ono je to hlavně také o penězích, že podívejme se, v jaké jsme krizové situaci. To tady neprospívá naše republika, naopak se zadlužuje, do toho přijdou povodně, nejsou peníze prakticky na nic a my vyhazujeme peníze za, co to jsou, F-35, že za stíhačky, které budou nás stát takové peníze, že vůbec nevím, zda Česká republika bude schopna provoz utáhnout. Teď oni ani nevzletí, pokud nedostanou souhlas z Ameriky. To je takový nesmysl a vyhozené peníze, které by tady bylo potřeba právě třeba do zdravotnictví nebo na nějaké takové věci, jako které se už nikdo nevíme, co může přijít všechno. To jsou letadla, která málo kdo chce vůbec na tom, na většina lidí to odmítá. Já vím, že myslím, že z Japonska nebo odkud, že jim je i vrátili, že prostě to zrušili, protože takovýhle křápy nechtějí na to. A tak dále. To prostě to je škoda mluvit. No já myslím, že dokonce i oni se občas ztrácejí, že? Jestli si pamatujete, jak vyhlásili pátrání také po nějaké F-35, která se v Americe ztratila. No, tehdy je to vidíte, všaký, taky má v Americe pořádek. Ano. Ale pak ji nakonec našli. Jo, tak možná, že to bude jedna z těch, nebo oni se teprve budou vyrábět, že jo, to je taky takové, my vlastně platíme dopředu něco, co nemáme. Myslím si, že co se týká obchodování, tak naši politici, nejenom, že nejsou zdatní obchodníci, ale tady hrajou ještě i jiné věci, jiné okolnosti,
proč tak špatně hospodaří s penězi daňových poplatníků? No, oni jako to vyvolává velmi vtíravé otázky, že jo, proč zrovna takovýhle a tak dále. Já si myslím, že za tohle jednou by měla celá vláda a včetně s paní Černochovou stát před soudem a jít do tepláků, protože něco takovéhle zrůdného asi těžko se dá obhájit. No, oni se můžou takhle rozjet, protože nenesou kromě morální nějaké odpovědnosti, ovšem o morálce se tady nedá mluvit, ale nenesou žádnou zodpovědnost za to, jakým způsobem nakládají peníze, co znamená žádnou finanční zodpovědnost za svoje vlastně neuvážené obchody. Ale pokud... No tak, co my víme, jestli náhodou v tom nebyly nějaký jaksi zajímavý pobídkový nabídky a návrhy a pobídková řešení a podobně, jo. Víme, o čem mluvíme. Samozřejmě. Protože prosím, neříkejte mi, že normálně uvažující člověk může vymyslet takovouhle debilitu a omlouvám se za výraz, ale on žádný jiný asi proto použít nejde. Takovouhle debilitu, jakou vymysleli s těmi letadly, to přece nemůže být normální přemýšlení prostě na tom, bez toho, že by v tom byl nějaký jiný stimul prostě, kterým dotyčnou přesvědčili o tom, že je to výhodný a že by to měli udělat. A nebo ho to jsou, a to myslím, že stejně tak na tom takový vazalové, že prostě jakmile si tamhle za vodou šlápnou, tak tadyhle ty se připodělají a vykonají všechno, co je jim nařízeno. Že? Ano. A vy jste byl v komunální politice a víte, že komunální politici vlastně tu zodpovědnost hmotnou, pakliže udělají nějaký renonc, tak oni vlastně nesou tu zodpovědnost. Ano. Ale v těch vyšších patrech, kde se už pak ty peníze jsou o něčem jiným, to jsou miliardy a miliardy, takže tam žádná hmotná zodpovědnost není. Takže oni skutečně koukají jenom na ty pašalíky a na to my se nedozvíme. Konec konců daňových rájů je spousta a jako, možná, že bychom se divili, kdybychom se dozvěděli, kdo z našich politiků tam má konta. Víte, já jsem svého času v Senátu pustil takový průzkumný balónek, kdy jsem řekl, že bychom měli mít i my jaksi odpovědnost za svá špatná rozhodnutí. Já myslím, že člověk u soustruhu prostě zkazí výrobek, ať tomu vedlo cokoliv, prostě zkazí výrobek, tak ho musí nahradit. A proč bychom my neměli být postiženi za to, že přijmeme špatné rozhodnutí? To bylo tehdy, když jsme přijali novelu zákona o provozu na pozemních komunikacích a výsledkem bylo, že naše Tatry sice směly jezdit po místní nebo po komunikacích, ale už nesměly vozit žádný náklad, protože by porušili zákon. A tehdy se v tom zákoně přijímalo v legislativní nouzi novela tohoto zákona, kterým se teda od tohleto odstraňovalo. A to byl prostě ten stimul, když jsem prošel s tímhletím návrhem a to jsem se sakra se zlou potázal na tom, jestli jsem normální, jestli bych neměli zavřít do blázince a podobně. Prostě, že tohleto odmítli, ale já jsem přesvědčený o tom, že tahleta, já nevím, jestli můžu říct, postižitelnost zákonodárců za takovouhle špatně přijatou legislativu, protože to je v podstatě špatně odvedená práce těch zákonodárců, by neměla být postihována. Já jsem přesvědčený o tom, že ano.
Mm-hmm. Tak v rámci demokracie určitě. Ale... Jo, je demokracie. No. U nás mluvíte o demokracii, jste teda pěkná najíčka. Já jsem to slovo vzala do úst jenom proto, že právě naši politici ho velice často používají, takže oni se jím ohánějí, tak samozřejmě víme, jak ta demokracie tedy v jejich podání vypadá. Že? Cenzura se nenazývá cenzurou. Ale bojem proti dezinformacím. Tak a jako těch příkladů by tady bylo nespočet. Říkají, že se musí bojovat proti lžím, ale to říkal Adolf Hitler taky, že jo? Mm-hmm. No, tak to teď bude zajímavé u naší televize. Tam budou také nástroje na to, aby hlídali, co je konspirace a tak dále. To ještě to, co se chystá, to bude opravdu velmi, velmi zajímavé a bude to takové kladivo na čarodějnice. Takže máte pravdu, každý, kdo si myslí, že je tady nějaká demokracie, tak je opravdu, ale hodně, hodně naivní. Pane Doubravo, vy jste se vrátil z ciziny, myslím včera nebo předevčírem, takže vy tady jste úplně takový vlastně jako rozjetej, vy jste v pohybu. A já jsem se chtěla zeptat, protože vím, kde jste byl, jak to bylo hrozné v tom Rusku, v tom zlém Rusku, jak ti lidé vůbec, jestli jako tam žijí, nebo jestli opravdu tak strádají, jak... To vyznívá tady z našeho mainstreamu. A touží po naší demokracii. Přesně tak. Jak to můžu vám říct, že mi těch lidí bylo strašně líto. Živoří, nemohou si rozsvítit světlo, nemohou si nic koupit, v obchodech nikde nic není, na tom mrznou, protože si nemůžou zatopit, chodí pěšky, protože nemají na dopravu a tak dále. Mm. To jsou všechno přání, které by naši slavní novináři velmi rádi publikovali, ale ona to není pravda. Já vám můžu říct, že jsem tam byl chvílemi jak Alenka v říši divů, protože když vidíte ty obchody, jak jsou naplněné nejenom rozličným, ale velmi kvalitním zbožím. Takovou škálu sýru jsem u nás třeba neviděl a tak kvalitních jako tam. Když se podíváte na ovoce, zeleniny, to jsou prostě desítky metrů dlouhý pulty, prostě, kde máte nemožné. Až jsem kolikrát přemýšlel, cože to je za ovoce, které tam vidím. Stejně tak desítky metrů dlouhé ty pulty s rybou, s ryby, nebo s rybami a s rybími výrobky a produkty a podobně na to. Takže víte, já bych strašně přál každému, aby už tato doba, kdy prostě je znemožňováno s všemi možnými způsoby, to, aby to lidi mohli vidět, aby se tam dojeli podívat a viděli na vlastní oči, že nelžu, že to prostě tak skutečně je. Mm-hmm. Vemte si to, že vstup do metra je, já nevím, řádově za 5 korun, a můžete tam jezdit celý den, prostě jezdíte na tom žádný časový omezení a je tam na tom, já tam dneska tam je, já nevím, asi téměř 300 stanic metra, ale přál bych vám zase vidět, jak ty stanice vypadají. Já jsem měl možnost porovnat stanice metra z Moskvy a porovnat je se stanicemi v New Yorku. Ano. A víte, já pořád nevím kde se bere to nadšení prostě pro všechno americké, protože to je
to jsou nebe a dudy. V tom New Yorku vidíte prostě spoustu feťáků, vidíte tam a ty stanice, to jsou prostě vybetonované jenom děury bez jakýchkoliv úprav, na tom vidíte tam kabely natažené na stropech a neskutečné množství špíny a to všecko prostě, které tam na to, a to tady nevidíte, tam jsou ty ta stanice nebo ty stanice metra jsou prostě čistý, žádný z grafity tam nikde nevidíte a nikde nic na tom. A mám pocit, že mi tam říkal někdo, že jenom v letošním roce mají otevřít dalších 45 nových stanic metra. Takže tam je vidět, že ty sankce opravdu fungují. Vidíte to i v tom zboží, protože tam prostě běžně se dostávají prostě výrobky ze západu. Takže kdo vlastně s tím, kdo je tam vozí, jak je to možné, že tam někdo vozí, když jako takhle tvrdý sankce, který jaksi se proti něm zavádějí. Kdybyste viděli, mám to i nafocený, prostě ty lesy jeřábů, který tam prostě pracují dnes a denně neustále, prostě se tam staví a další na tom komunikace a na to. Víte, takže bylo mi smutno, když jsem si uvědomil, jak nám sdělovací prostředky o tomhle tom lžou, jak nám prostě neříkají pravdu. A už vím zase, že budu nálepkován nějakým rusofobem a já nevím, nebo rusofilem, nebo jak na to. Já třeba jsem tam byl v březnu na kongresu rusofilů. Ano. Bylo tam 127 států z celého, no tak 127 států je z celého světa. Ano. A viděli jste tam prostě tu soudružnost a viděli jste tam, jak prostě těm lidem vadí ta složitost toho cestování tam a jak už by si přáli, aby prostě ty podmínky pro tu návštěvu tam byly normální a fungovalo to. Ano. No a... A co, jak to tam vypadá, také tam byly takové papundeklové postele, když jste byli ubytováni, jako byli v Paříži. Jo, to prý mělo obrovský úspěch, že někteří sportovci dokonce si chodili radši lehnout někam ven na trávník, protože se na tom nemohli samou radostí vyspat. No, tak tím jsem se opravdu nikde nesetkal s takovouhle atoma a že už jsem tam byl moc krát a že to těch postelí, když to říkám, tak jsem absolvoval celou řadu a můžu vám říct zase, že to je zase jedna z těch věcí, které prostě se musí vidět, kterým ty rusofobové jak si nikdy věřit nebudou, protože říkám, ten život je tam naprosto normální, bez nějakých prostě těch na to navíc i vztahy lidí k nám. Já vám řeknu, že celá řada, tak pravda, že jsem se tam setkával s řadou přátel, takže, ale oni by mi řekli prostě svůj skutečný názor na tom a oni mi řeknou, že jako Jaroslave, jako co se stalo, že ta vaše vláda s námi takhle jedná, že jste se nám vůči nám takhle otočili a podobně, ale tím to skončí a pak už se prostě bavíte naprosto normálně, všechno jde stranou prostě tak jak to fungovat prostě má. Ono, přátelství je důležitější než politika. Jo, oni velice by rádi vráželi, nebo vráží ty
klíny mezi lidi, ale myslím si, že přátelství, které a vděčnost Sovětskému svazu za druhé světové války, to, že vlastně osvobodili naši zemi od fašismu německého, tak v těch lidech zůstává, ono se to předává z generace na generaci, takže budou tady vždycky lidi, kteří si budou Ruska vážit za to, co pro nás udělali a kolik obětovali svých životů. A že díky nim, díky těm lidem, kteří položili ty životy tady u nás, tak se tady narodily generace lidí. Jo, to by nebylo, jako to by bylo důležité, aby si všichni uvědomili, že tady byla připravená takhle konečné řešení. Naše likvidace. Ano. Naše likvidace. A to je věc, kterou ti mladí vlastně jako nebyli v tom vychováváni a jak jste říkal o té Americe, oni se na to dívají jako na Eldorado, jak na něco úžasného. A ta Amerika je naším vzorem. A když se podíváte na ulice, jak v Kalifornii, LA, ve všech městech, Pensylvánie na druhé straně, že, takže to je něco hrozného, to jsou ulice duchů, kde se lidé bálejí, svetovaní, je to něco šíleného. No. A tohle se u nás, ale ty zákony, když se podíváme, tak oni vlastně k tomu také směřují, že pěstování konopí a tím, ono to tím začíná. Začíná to nejdřív to, že si dají jointa a pak vlastně přecházejí postupně na tvrdší a tvrdší drogu. No jo, samozřejmě. Ale víte, já jsem kdysi v Senátu zmínil sionské protokoly. Ano. Byl jsem těžce skandalizován za to. To byl prohřešek snad proti lidskosti, co jsem si to dovolil, takového něco, ale kdo má možnost se s nima setkat nebo seznámit, tak tam tohle to všechno je v těch protokolech zanešený. Takže vřele doporučuji, podívejte se na to, protože tam uvidíte vlastně co nebo k čemu všemu to směřuje. Mm-hmm. Vladimír to načetl, takže my tady máme vlastně toho jeho čtení, máme to zachované, máme to v archivu a já tady apeluju na Martina. Martine, to tak tam, to... můžeme to tam někde pustíme, protože Vladimír tady má spoustu děl a ještě k té naší situaci, no tak ono je to tak, že u nás lidi vlastně de facto nic nechtějí, už se za chvilku nebude ani nic vyrábět a bude se akorát pracovat tak, že se budou potírat ty dezinformace. A to bude dobře placený. A to bude dobře placený, takže se všichni tak jako budeme prsit, jak se máme dobře. Mm-hmm. Jo, tak já bych se docela... Budeme do toho ještě zasahovat udáváním se jeden druhýho, protože vlastně řekněte mi, jestli si pamatujete někdy nějakou vládu, která by sama vyzývala k tomu, abychom udávali své sousedy, své lidi, že jak se vyjádřili jaksi jinak, než je jaksi vládní direktiva, než je vládní cesta, jak to udělat. No. Pamatujete takovou nějakou vládu? Já ne. Ale víte, co to je? Prostě to je nejenom v sousedě, ale to je i v rodině. V rodině to jako příkopy, to je něco hrozného. Dítě to mají velký vzor. Tuším, že na Svěráka prasklo to, že dokonce udal i svýho tátu, že jo? Tak tuhle informaci nemám, ale docela bych tomu věřila. Když se podívám teď na tu inteligenci, na ty herce, jo, na tu elitu hereckou a tvůrčí, tak by člověk zaplakal, když máte srovnání s tím, jak profesionálně vlastně vystupovali dřív umělci, co dokázali. Teď je to jenom banda poplatných
Promiňte, že se skočím do řeči, ale to byly vždycky prodejné děvky s prominutím. Podívejte se, když přišel Hitler, podívejte se na fotografie z Národního divadla, jak všichni měli zvednutý pravice Na to odešel Hitler, přišel Gottwald a podívejte se, jak měli stejný zvednutý na tom a jak vyřvávali, ať je Gottwald. Skončil Gottwald a přišel. Vždyť jsou to prodejný děvky a proto jsou takhle placený těmi vládními garniturami, aby jim tuhle tu svinskou, to se omlouvám za výraz, ale on těžko hledat nějaký jiný, práci pro ně dělali. A my jsme tak hloupý národ a tak hloupí lidi, že jim to baštíme a že prostě herci jsou pro nás doví jakými modlami. Jo. A přitom ať se každý podívá, co jsou zač, proč jako vystupují tak, jak vystupují. No, podívejme se třeba na film o Lidě Bárové, kde tam prostě je vykreslovaná místama jako oběť, jako taková ta sympatická holka, a přitom to není pravda. A zmiňuji tady, tam taky hrál pan Mádl, kde tam byl v takové roli, vypadal pomalu až mentálně postižený, když se tam ošahával a ještě se tak jako trapně u toho tvářil, tak já nevím, jestli teda je to ten vrchol toho herectví, co všude možně vystupoval ještě v Americe. Ale bylo hezké, jak si teďka, jak vznikla ta petice na podporu toho pana Foltýna, že vlastně tak, jak to řekl, tak ty herci to schvalují, protože že, ty dezoláty je potřeba potírat, ale předtím je třeba taky stáhnout na autorských poplatcích, že, v restauracích a podobně, pak už ještě něco takového mají a v nějakých provozovnách. Jo. Takže nejdřív je potřeba je pořádně voholit na poplacích, aby jsme měli na ty různé akcičky, kde se budeme opíjet, na ty různé české lvy, no a pak je zavřeme, protože že jo, šířej ten proruský narrativ. Tak herci jsou závislí, jak říkal Ivan Trojan ve svém projevu, že závisí na společnosti. On to takhle formuloval, ale ono by to spíš chtělo říct, že závisí na tom, jak budou přerozděleny v jejich prospěch peníze daňových poplatníků. Oni bez toho prostě oni nemůžou, oni opravdu nic jiného neumějí, než hrát. Já neříkám, někteří, jako třeba Ivan Trojan, je dobrý herec, ale zároveň to vůbec nesvědčí nikterak o jeho charakteru. On totiž, pane Doubravo, tady se předávalo ocenění některým umělcům. Bylo to vlastně ocenění Senátu, stříbrná medaile Senátu se udělovala. Krásné. A ta vděčnost, kterou vyjádřil za všechny oceněné Ivan Trojan, mi připomínala opravdu antichartu. Jo, to bylo takové, oni se přihlásili vlastně, on jménem těch oceněných by, já nevím, co by udělal všechno, aby z toho vytřískali samozřejmě peníze, protože o peníze jde vždycky, že? Takže takhle. O peníze jde až na prvním místě. A když jsme, já bych se vrátila teda do toho Ruska, co mě velice zajímá váš názor na to, že Vladimír Putin vydal prohlášení nebo dekret ohledně dočasného azylu pro občany zemí, kteří mají takové ten klasický názor, tradiční rodina, otec, matka, dítě, a prostě uznávají klasické křesťanské hodnoty. Pakliže to jsou teda křesťané, není to, ale prostě ty klasické hodnoty. Takže tímto dekretem vlastně umožnil, aby lidé, kteří mají odlišný názor na
ten liberální chaos, který tady je na ty evropské hodnoty, o něž vlastně nikdo konkrétně neřekl, co to jsou ty evropské hodnoty, takže vlastně podal pomocnou ruku pro lidi, kteří se cítí v tom liberálním prostředí, necítí se dobře, necítí se asi, nebo respektive cítí se tak, jako touží po svobodě, zrovna tak, jako v 70. 80. letech lidé odcházeli do zahraničí, protože chtěli žít ve svobodné zemi. A tohle, co udělal Vladimír Putin, mnoha lidem může to na ně působit právě jako nabídka vlastně žít ve svobodné zemi, kde jsou tradiční hodnoty uznávány a takové to, ten chaos a zmar a to šílenství, co LGBT a tak dále, tak to je tam zakázané. No, jak to vidíte? Můžu vám říct, že i já jsem dostal takovouhle nabídku: Jaroslave, zůstaň tady, kde si vybereš byt, tam v kterém městě budeš chtít žít, tam budeš žít a pracovat na to. Mám tam jednoho přítele, který dokonce staví českou vesničku, kde už má, já nevím, asi 5 nebo 6 domů a ty staví malý pivovar a prostě jako na to. Vím, že tam je velký zájem ku podivu Němců se tam takovýmhle způsobem přesídlit a já se ani nedivím, protože tam přesně tyhle ty hodnoty, které se tady devastují a které tady vlastně se dehonestují a na to, tak tam se odmítají. Tam prostě základ státu je rodina, tak to prostě zůstane. Tam prostě to, že existují dvě pohlaví, je jasný a žádné další pohlaví neexistuje a tak dál a tak dál. Takže tam já vám řeknu upřímně, že nemí tady rodinu, nemí tady děti, tak třeba i tuhle nabídku i ve svém věku vetkého starce asi přijal a na tom, protože tam ty to žití a ty vztahy jsou prostě úplně jiné, než jsou tady u nás. No. Takže já smekám před tím rozhodnutím prostě lidem, kteří vyznávají takové ty normální životní hodnoty, Ruská federace nabízí, že je přijmou a vůbec se tomu nedivím, že prostě tam přesídlí a zůstávají žít, protože tam ten život je skutečně jiný, než je tady. A ty řeči o tom jak jsou lidi, já nevím, pronásledovaný a jak jsou týraný, to je všechno nesmysl. A znova říkám, ti největší pochybovači by se měli sebrat a jít se tam podívat, aby viděli, že mám pravdu, že jako nelžu jedno jediné slovo. A jak to vypadá s bezpečností? Tady se bezpečnost tak celkově velice zhoršila. A jak je to teda v Rusku? Jak ti lidé, jak se tam cítí? Nebo jak to vypadá po této stránce? Určitě to bude zajímat naše posluchače. Jen centrální park v Moskvě je, myslím, větší, než je Praha. A tam můžete projít kterýmkoliv parkem, kteroukoliv ulicí, prostě v noci a vidíte, že tam ty lidi prochází bez jakýchkoliv obav, bez jakýchkoliv strachu, prostě procházejí tam tak, jak jsme byli zvyklí tady my před tím naším převratem nešťastným. No. Takže na to samozřejmě tak jako u nás a kdekoliv jinde funguje tam policie, to je naprosto normální, ta funguje tady a funguje kdekoliv jinde, ale
ale nevidíte tam žádný nějaký ty řeči o šikaně, já nevím, co všechno tady slyší. Prostě tak to není. Mm-hmm. Nebo aspoň já jsem to neviděl. Tak ona jedna věc je takový ten běžný život, který tam člověk prožívá, a tady o tom my informace vlastně žádné nemáme, my tady máme akorát ty příklady právě těch, kteří protestují proti režimu, těch různých aktivistů a tak dále, zemřel, které, to je jedno, já si vzpomenu. Takže těch spousta lidí, kteří žijí normálním životem, to nepociťují, to, že by tam byly nějaké demonstrace a takovéhle nějaké protestní akce. Viděl jste tam něco takového? Ne, to jsem tam sam neviděl nikde, ani sebe menší náznak. A když samozřejmě i na tohle jsem tam se snažil získat informace a debatit s přáteli, tak většinou říkají na tom, že ano, pokud se takovéhle něco objeví, tak je to prostě pár lidí. Na to, ale víte, upřímně řečeno, já i v tomhle vidím pro federaci jako nebezpečí, protože zatím vidíte Soroše, ano. A Soroš ten si dal za úkol prostě likvidovat fungující státy, jak víme, a takže tam se taky obávám prostě toho, aby zvolili jako vhodnou taktiku, aby i mládeži vysvětlili, jak to s ním ve skutečnosti je, co je to za člověka, co je to na tom, aby prostě viděli, že tak jako my jsme tady mluvili kdysi o jaksi pozlátku západu, že, jo, že jsme viděli ty výlohy a neviděli jsme, co je za nima, tak aby dokázali těm dětem tohleto vysvětlit, ale zas na druhou stranu tam vidím už to, že i v těch dětech se pěstuje už od školy to, co jsme tady trošku pohřbili, a to je vlastenectví a hrdost na svoji minulost, protože tak jako my máme být na co z minulosti hrdí, tak především oni taky, a tam vidíte to, že v té mládeži už tenhle ten pocit hrdosti na to vlastní minulosti že tam je, a to je pro mě naděje, to je pro mě nechci říct naděje, ale takový trošku důkaz toho, že by se tam mohli vyvarovat toho, co jsme zanedbali tady my. Ano, to máte naprostou pravdu. To vedení k vlastenectví tady vlastně bylo úplně zlikvidované. Tady je to všechno tak zmanipulované. Mně to přijde, že náš národ neměl být právě na co hrdý. A hlavně ta kontinuita s tou minulostí, s našimi předky je přervaná. To je potom vidět na dětech, že ty to odnášejí jako první. Ale když jsme se... Já jsem se chtěla jenom zeptat té souvislosti, protože samozřejmě, že tam budou v Rusku, nebo jsou tam neziskovky, když jste mluvil tedy o Serešovi, tak to je podporovatel, že to je ta nepolitická politika. Ale v Rusku mají podobný zákon jako v Americe, zákon Fera. Jak to tam funguje, zákon Fara? Může tomu zabránit? To je vlastně cizí agenti, že? Jako oni musí hlásit. No, nějak.
Tak jak to samozřejmě je oblast, na kterou asi zase po dobu toho mého pobytu řeč nepřišla, takže teď bych teda odpovídal jenom něco, co bych si vycucal z prstu, ale můžu vám říct zase z vlastní zkušenosti, když jsme tam byli kdysi jako výbor, to bylo ještě před časem. Jasně. Nám tam tehdejší pan ministr, velvyslanec Kolář, sjednal sjednal schůzku i s touhletou jednou darebnou neziskovkou. Ano. A já jsem tam řekl předsedovi výboru, že tam prostě nepůjdu, a on mermo odřížel a říkám, dobře, tak půjdu, ale nebudu k tomu mluvit, protože to nevadí, hlavně ale pojď. No samozřejmě jsem to dlouho nevydržel, protože když jsem slyšel prostě, jak jsou utlačovaný, a tohle to byl jedna z těch výtek vůči ruský nebo vládě, že ne s velkým nadšením, jak si se dívají na jejich činnost, tak jsem se tý předsedkyně zeptal, říkám, můžu vám položit otázku, no samozřejmě, pane senátore, říkám, můžete mi říct, prosím vás, jestli myslíte si, že byste v Americe mohla za ruský peníze provádět takhle podvratnou činnost, jakou provádíte tady v Ruské federaci za americké peníze. No tak všichni vytřeštili oči. Včetně předsedy, který potom se litoval toho, že mě přesvědčil, abych s ním šel taky. Ano. A jenže ona dáma mi neodpověděla. Takže jsem jí tu za chvilku připomněl, že jsem jí položil otázku, na kterou mi neodpověděla, ano. Že jí tu otázku připomenu. Takže jsem jí zopakoval, samozřejmě mi neodpověděla znova. Takže jsem jí říkal, dobře, tak já vám odpovím sám. Jsem přesvědčený, že byste takovouhle činnost v Americe provádět za ruský peníze nemohla, protože v okamžiku, kdybyste tím začala, by vám Američani zastřihli tipec tak, že byste se asi domů hned tak nepodívala. Říkám, stydět byste se měla, a ne takhle načež pan Kolář to okamžitě ukončil a už jaksi se dál nepokračovalo. No, to víte, že oni tam mají ty různé organizace jako na potírání protiamerické činnosti, a v podstatě víme, když byl Donald Trump u moci, když prezidentoval, tak byl neustále obviňován neprávem z toho, že je ovlivňován z Ruska a že spolupracuje s Ruskem placen. A tak jen je placen a podobně. Jo, a bylo to naprosto vymyšlené a bylo to neoprávněné, což se potom prokázalo, ale vidíte, jak právě po takovéhle činnosti potomhle oni v Americe jdou, přesně po tom, co dělají vlastně po celém světě, skrze Sereše a podobné fondy. Víte, Amerika, já asi zase řeknu něco, co se nebude líbit, ale když se podívejte se na Ameriku, tak ta vlastně vznikla vyvražděním původního obyvatelstva. Ano. A to vraždění se těm Amerikánům tak zalíbilo, že v tom pokračují do dneška. Podívejte se, co se děje kvůli tomu, že Rusové teda vlítli na Ukrajinu, aby ochránili před vlastně fyzickou likvidací své občany. Ano. To je prostě sankce a to je šílený, co se prostě proti nim na to. Ale Izrael zmasakroval Palestínu a teďka masakruje Libii, vlastně Libanon. Libanon. To,
To jsou všichni v klidu, to se nic neděje, protože to je právo Izraele na to. Takže proč je tady zase ten dvojitý metr, který jaksi je z jedné strany odsuzován a z druhé strany prosazován. Podívejte se, já jsem vždycky nadskočím, když slyším anexe Krymu. Anexe Krymu je totální nesmysl. Krym se oddělil na základě řádného referenda a oddělil se v souladu s ústavou Ukrajiny. Tam nebyl žádný prostě nic, co by nemohlo být, co by bylo proti legislativě Ukrajiny. A takže to je malér, to je prostě na tom, to je anexe a to pořád slyšíme nebo neslyšíme nic jiného než anexe Krymu. Přitom znáte definici anexe? Anexe je utržení území vojenskou silou. A to přece Krym nebyl, ale co bylo utržený vojenskou silou a bez jakéhokoliv referenda a podobně, je Kosovo. A to je v pořádku, jenom proto, že to udělali Američani. Tak proč zase jsme tady u toho dvojitého metru? Na Krym, který se vodil v souladu s legislativou, je prostě zločin proti lidskosti. A Kosovo, protože ho utrhli Američani, na tom, tak to je v naprostém pořádku. To je přece ten dvojí metr stejný, tak jako Ukrajina a Izrael nebo Rusové a Izrael a tak dál a tak dál. Jo. Tak kdy už si... Tady to vlastně vyvolává dojem na tom, že vlastně ty Američani neumějí dneska nic jiného, než vraždit lidi na tom. Když si podívejte tu obrovskou řadu těch vojenských akcí a vlastně zničení států a na tom, kde prostě rozpoutali války na to a podívejte se ale na mapu vojenských základen amerických, jo, a podívejte se na stejnou mapu ruských základen a pak mě přesvědčujte o tom, že agresorem nebo agresivním jako zřízením je Ruská federace. Není prostě ten agresor je úplně někdo jiný a ty základny, to množství těch základen to přece jasně ukazuje a těchto příkladů by člověk ukazovat celou řadu. Já bych jenom dal takový paradox. Když budete v Rusku protestovat proti válce, budete perzekuován, tak o vás tady napíšou na iDNESu nebo na Seznamu, že to je vaše právo, že prostě máte právo chtít, aby nebyla válka. Ovšem, když to uděláte u nás, že protestujete proti té samé válce, tak jste dezolát a extremista. A přitom oni tam třeba, já jsem se setkal s několika přáteli, prostě, kteří mi říkali, že o celé řadě lidí, kteří šli naprosto dobrovolně do té vojenské operace, že tam nemuseli dělat žádnou mobilizaci a podobně na to, že celá řada těch lidí to prostě má v sobě jako povinnost ochránit svý lidi na tom východě té Ukrajiny. Asi víte, že jsem na té Ukrajině byl, že jsem v té Luhanské oblasti viděl ta zvěrstva, která tam fašouni, se kterými se naši vládní představitelé, včetně prezidenta, fotí dokonce před vlajkami s hákovými kříži, prostě s symbolikou fašounů na to. A zase člověk si musí položit otázku, přece propagace fašismu je u nás zakázaná legislativou. Jak je možný, že se nenajde jeden jediný státní zástupce, který nezahájí naprosto oprávněně řízení o
o postihu prostě takovéhle propagace fašismu. My nejenom, že naše vláda nejenom, že propaguje, ale ona dokonce ho financuje, mm-hmm. takže jak je to možný, že a tak dál. No ale běda, kdyby někdo na demonstraci zvedl ruku, byť třeba by zamával holubům, možná třeba opravdu teda s tím záměrem uškodit, tak je středem pozornosti a okamžitě na něj podané trestní oznámení a i na pořadatele té akce a tak dále. Takže to je ten dvojí metr, zase budeme ho zmiňovat, o kterém jste mluvil, že se každému měří jinak. A tady možná bych zmínila jednu zajímavou věc, že polský prezident řekl, že pokud nebudou exhumovány oběti, volyňské oběti, tam se počítá, že by to mohlo být od 80 tisíc až do 120 tisíc lidí, takže nikdy Polsko nepřipustí, aby se Ukrajina stala součástí Evropské unie. Takže Poláci dali Ukrajincům vlastně nůž na krk tady v tom směru, protože tam nějaká podpora fašismu a banderismu ze strany Poláků není tolerována. Na rozdíl právě od těch našich představitelů, kterým zřejmě tyto věci nevadí, přehlížejí je, nechtějí je vidět a tak dále. Tak a de facto je podporují. A víte, jak strašných zločinů se tam na těch Polácích Ukrajinci dopustili. Oni Poláci dokonce o tom natočili i film a velmi vřele doporučuji se na něj podívat, ale je potřeba hodně dobrý žaludek na to, co tam vidíte, protože četl jsem někde o tom, že i Němci, fašisti i sesáci, že se odvraceli prostě o to, když viděli, jaká zvěrstva byli Ukrajinci schopní tam dělat s těma lidma. Ano. Strašné je to. Pane Doubravo, my jsme překročili už 20. hodinu a co říkáte na to, že bychom si teď udělali 10 minut přestávku? Máme totiž pro vás docela zajímavé písničky připravené od Jany Rybářové, která je skvělá skladatelka a určitě jste ještě neslyšel. Myslím, že bychom si mohli udělat tuhle přestávku, co říkáte, abyste si mohl napít nebo trošku si odpočinout a pak budeme pokračovat dál. Mám tady další otázky na vás. Takže To je na vás. Dobře, tak děkujeme. Jsem s písničkami. Dobře, jdeme na to. Potkala jsem toho týpka v Lidlu, šla jsem si tam koupit něco k jílu. On si nesl pytlí s kobliama a tykal si s lidma tykadlama. Kámo, já se tě lekla, že jsem div neutekla. Padl jsi z nebe nebo vylez z kanálu, a proč máš koutve místo sandálů? Lidi si tam rovnali zboží do košíku, aniž by si všímali cizích návštěvníků. Besedek a šunky trochu mletýho, měli mě za xenofoba navíc jetýho. Kámo, proč máš na hlavě solární panely a 8 očí, teďka 2 zmizely? Jen doufám, že se vážně živíš pečivem, že nejsou lidi tvojím krmivem. V Lidlu mají týden UFO kultury, je to však jen pro silný nátory. Mrkev, co mrká, čerstvá pasta z brouku, a ani nezkoušejte modrožlutou mouku. A pizza si vás sama nakrájí, málo kdo holej život uhájí. Venuše je trendy, mají tam skvělou brandy, a na Marsu se letos urodili šváby do pasu. Dělají tam z nich tuhle klobásu. To je, to je, to je z
skoro jak vyrobený z hnoje. Nechci vám mluvit do obchodní politiky, ale nelákejte se muž ty divný zákazníky. Normální lidi brouky nejedí, to asi tam na voře nevědí. V Lidlu mají týden UFO kultury, je to však jen pro silný natury. V Lidlu mají týden UFO kultury, je to však jen pro silný natury. Dávej si bacha, to se dřív říkalo, a nemysleli se tím varhaní koncerty. Tehdy nebyla doba na žerty, stát dával pozor na svoje poberty. Zuřila pachovská cenzura, že by se strachy počural. Havlíček Němcová, však to znáte, všude si narazil na chlupaté. Psali si do notesů, psali na manžety, Rakousko-Uhersko, frčky, epolety. A kdo by řekl, že císař pán je vůl, ten se šatlavě nevyhnul. Císař pán je vůl a mouchy na něj králí. Celý svět nám ho závidí a všichni nám ho chválí. Sluší mu to zblízka, sluší mu to z dálky. Sluší mu to v míru a ještě víc v době války. A jeho věrní brečnajdři už tady zase řádí. A mě to čím dál víc láká a čím dál víc mě svádí. Uhodit do stolu, až se mouchy zvednou. Vypláznout na něj jazyk a říct ještě jednou, že náš císař pán je vůl, to je pravda známá. Parádní uniforma, hlava vydlapaná. A jeho brečnajdři už kopou příkopy pro všechny, kteří uvidí a pochopí. Taková je ta pachovská reakce, tvrdě stíhá všechny dezinformace. Vládnou hlupáci, cizáští panáci, Rakousko-Uhersko není žádná legrace. Pochytám všechny mouchy a dám je do žaláře, za to, že svobodně sedou na mocnáře. Když je tak krásný frčky a epolety, a už tam chystá berle a flašinety. Když jsi malej, pořád ti měněj plíny a říkaj, že s nočníkem to bude jiný. A když ti dáme malý stupátko, zvládneš i záchod, milé děťátko. Tu štičku pěkně do pravý ruky, napravo holčičky, nalevo kluky. Chodí se vlevo, jezdí vpravo, už si to zvládnul. Bravo, bravo! No tak já to teda beru. Přestanu jezdit proti směru a budu sedět s rukama za zády, aby mě přešly blbý nápady. Špičky od sebe, paty k sobě, říkali mě a říkali i tobě. Vidličku do levý, nůž do pravý, kouzit je nezdravý, mýko je zdravý. Tkaničku na kličku, na hrnec pokličku, poslouchej maminku, poslouchej babičku, poslouchej pančelku, poslouchej šéfíka, zapiš si za uši, že ne se neříká. Šest ráno do práce, pod mě a po kolenou, a za to 14 dní v roce dovolenou. A pak až se stárneš, tak ti dovolí, aby ses odbelhal domů oholi. To ovšem jen v tom ideálním případě, jestliže neskončíš chycen v armádě. Můj děda padl na Ukrajině a pradědeček v Hercegovině. Oba nosili domů jedničky a měli zavázaný tkaničky. A nebylo jim ani 30 let, jeden měl šabli, druhej kulomet. Jestli vám tohle jako poenta nestačí, počkejte, kam vás vaše ano dotlačí. Když jsi malej, pořád ti měněj plíny
a říkaj, že s nočníkem to bude jiný. A když ti dáme malý stupátko, zvládneš i záchod, milé děťátko. Puštičku pěkně do pravý ruky, napravo holčičky, nalevo kluky. Chodí se vlevo, jezdí vpravo, už si to zvládnul, bravo, bravo! No tak já to teda beru, přestanu jezdit proti směru a budu sedět s rukama za zády, aby mě přešly blbý nápady. Špičky od sebe, paty k sobě, říkali mě a říkali i tobě. Vidličku do levý, nůž do pravý, kouzit je nezdravý, Míko je zdravý. Kaničku na kličku, na hrnec kokličku, poslouchej maminku, poslouchej babičku, poslouchej pančelku, poslouchej šéfíka, zapiš si za uši, že ne se neříká. Šest ráno do práce, pod mě a po kolenou, a za to 14 dní v roce dovolenou. A pak až se stárneš, tak ti dovolí, aby ses odbelhal domů oholi. To ovšem jen v tom ideálním případě, jestliže neskončíš chycen v armádě. Můj děda padl na Ukrajině a pradědeček v Hercegovině. Oba nosili domů jedničky a měli zavázaný tkaníčky. A nebylo jim ani 30 let, jeden měl šavli, druhej kulomet. Jestli vám tohle jako poenta nestačí, počkejte, kam vás vaše ano dotlačí. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu. Pane Doubravo, slyšíme se? Ano, ano. Ano. Tak během přestávky jsem se dozvěděla, že na Izrael byla provedena dokonce i už po druhý dnes vlastně palba, raketový útok tedy, a dokonce i iránská tisková agentura Shafana tvrdí, že iránský raketový útok zničil více než 20 izraelských stíhaček páté generace F-35, o kterých my jsme se tady bavili. Nicméně nad celým Izraelem zazněly sirény a, jak jsem říkala, už ty útoky měly být dva. Je to odveta za to, že byl zabit na Nasrallah šéf Hezbolláhu. A toto vlastně se dalo svým způsobem očekávat, protože ty provokace ze strany Izraele jsou už neúnosné a my si musíme uvědomit, že ten arabský svět je opravdu obrovský, že to čítá několik milionů lidí, kteří opravdu velice nenávidí Izrael a jsou ochotni jít do války. Je to obrovské nebezpečí i pro Evropu. Podívejme se, kolik vlastně tady těch muslimů v Evropě je. Co vy na to říkáte? No, z tohohle to je něco, z čeho člověk, normální člověk, radost žádnou mít nemůže, protože já se obávám toho, že tohle to je dneska ten největší problém, který by měl svět řešit, a svět se k tomu zase jak si staví tak nějak jako jo a ne. Podívejte se vyjádření Američanů, prostě rozmlouvají to nebo říkají, jestli to shrnu, Izraeli, nedělejte to, ale přitom jim tam posílají obrovské množství zbraní a na tom, takže jsme zase u toho dění nebo u těch choutek těch Američanů. Američani prostě nikde se nesnaží o to, aby
nějak směřovalo to hnutí k míru, ale naopak k válčení, protože válečná výroba ano. pro ně byla už od druhé světové války vždycky tím největším biznisem, jaký vůbec je, protože asi ne každý ví to, že Američani vlastně dodávali zbraně Stalinovi i Hitlerovi a vůbec a nejenom zbraně, že a vůbec jim to nevadilo a tak dál na tom, takže já tohle považuji ze strany Ameriky za farizejství a zas na druhou stranu jako jaká je role OSN, protože podívejte se to množství těch rezolucí, které OSN vůči činnosti Izraele přijalo, a pro Izrael je to jenom kus papíru, protože v podstatě vědí, že ta vymožitelnost vlastně těch rezolucí je minimální. A jestliže tady jak si ta nesnášenlivost Palestina a Izrael, když Izrael vznikl na rozhodnutím OSN na území Palestiny, takže jakým právem oni se tam v okamžiku, kdy vznikl, se začali rozšiřovat a začali zabírat další a další území Palestinců, takže může se někdo divit tomu, že se brání a že na tom, podívejte se, sedmidenní válka na tom Golanské výšiny, to byla válka o vodu, a na kterou prostě Izraelci bez jakéhokoliv kurplení prostě zabrali, protože tam ta voda je a oni je potřebují a tak dál, a tak dál. Takže já si myslím, že kdyby se mocnosti dokázali domluvit na to, že tohle to prostě běsnění a tohle to nesmyslné zabíjení se prostě zastaví, takže by to nebyl takový problém to udělat, ale muselo by se chtít a tady myslím, že především Američani prostě tohle nechtějí. To určitě. A ono i to, ty špičky, to vedení Izraele, tam jsou, to my neznáme, nemůžeme to, nedokážeme to rozkrýt, ale to napojení na válečnou výrobu v Americe, podívejme se, kdo vlastně zakládal stát Izrael. To vlastně tam jsou takové vazby, to je de facto spojené pupeční šňůrou Spojené státy americké a Izrael. Takže... Oni to nejsou jenom jako takovýhle vazby, ono to jsou i paradoxy, protože vemte si dneska jsem někde na internetu čet prostě na tom, že Rusové v Kurdsku zlikvidovali já nevím, asi 20 nebo 30 dokonce izraelských žoldáků. Jako, jestliže Izraelci, Židi teda jaksi bojují na straně fašistů, tak to je přece jaksi něco těžko pochopitelného. To určitě. Ale podívejme se, kolik vlastně tehdy ze Sovětského svazu, což byla samozřejmě, to byli Ukrajinci, že tak ona, Ukrajina neexistovala v té době, ale kolik emigrovalo právě do Izraele, to myslím, že byly obrovské počty. No a ti lidé, možná někteří, že se vrací do svých rodišť, to také není vyloučené. Jistě, a asi tak se rytují, že se do toho Izraele přestěhovali. No, ono, víte, no tak to určitě. Ono potom vracet se v nějaké takové malé skřínce, to už jim vlastně může být jedno. To jako tu šanci přežít, myslím, na frontě a nebo v té oblasti kurské, tak ta je minimální.
Jak to, no to, jak to vidíte, to máte, Kursk? Máte pravdu a tohleto na to, víte, zase, když to trošku sledujete a to tak slyšíte i ty vyjádření těch Ukrajinců, těch zajatých a podobně na tom, kdy oni sami ten výlet na tu kurdskou oblast považuji za nesmyslný, protože vlastně to bylo přece dopředu odsouzený k zániku, to prostě hlava nebere, co tímhle s tím ten Zelenský a ta jeho banda ničemná jaksi sledovali. No. Určitě si nemohli myslet, že to bude prostě vnímáno jako obrovský úspěch jejich na tom, když oni asi potřebovali se něčím zalíbit těm americkým penězornárcům. Ano. Oni potřebovali nějaký úspěch, aby vytáhli z peněz daňových poplatníků v Americe nebo v Evropské unii další peníze, což se nepovedlo. Ale na druhou stranu mi zase velice překvapilo, jak se snaží teda z každé situace Zelenský vytřískat něco, protože jeho slova o tom, že oni se vzdají těch území, které dobylo Rusko, ale za cenu toho, že bude Ukrajina v NATO. Co na to říkáte? No, je to zase jaksi úroveň myšlení možná úspěšného komika, ale určitě ne politika. To protože jaksi on si asi vůbec neuvědomuje to, co by to znamenalo. I když možná, že naopak, že si to náramně uvědomuje a chtěl by toho docílit prostě tím okamžikem, kdyby stoupili do toho, do NATO, by vlastně do toho zatáhli díky článku 5, by do toho zatáhli vlastně celý NATO a jak si malovat si růžově v takovém případě budoucnost by bylo asi náramně hloupý, protože v takovém případě by se rozpoutalo něco, co by ukončilo život na této tý země kouli a odpočinulo se od nás asi na hodně dlouho. Víte, já se vždycky na internetu stáhnu nebo podívám, když je možnost na něco, čemu říkají zakázaná archeologie. A jednou tam ukázali ocelovou opracovanou kosku, kterou vytěžili v Černouhelném dole, myslím někde na Novém Zélandu, v dole, který byl 450 milionů let starý. Takže to vyvolává samozřejmě otázku, Bůh ví, kolikátou generací už tady na té země kouli jsme, že se mohli dostat do toho bodu zlomu, ve kterém se, jako, a to si přiznejme, nacházíme teďka my, že stačí velmi málo, aby se ta červená tlačítka na obou dvou stranách zmáčkla a všechno to skončilo prostě na to. Takže kde je psaný, že už se kdysi dávno někdy do tohohle zlomového bodu už někdo nedostali. 450 milionů let je dost dlouhá doba na to, aby se jaksi ten život obnovil, vrátil nějaký podobě a tak dále. Ano, když se podíváme na začátek našeho letopočtu, kdy teda lidé možná duševně byli víc vyspělí, než jsou dnešní lidé, ale podívejme se na tu techniku za 2000 let, kam lidstvo dospělo, takže ono jako to sebezničení možná, že tady bylo už nastaveno několikrát, právě proto, že lidé se chovali nelidsky a třeba už tady nějaké Spojené státy americké kdysi byly. Jo, byli tady takoví lidé, kteří
dopustili vlastně zničení civilizace nebo světa vůbec, jo? Že někde někdo přežil v nějakých pustinách. Ono se vůbec, vůbec se říká, že... To jenom potvrzujete, potvrzujete to, co říká. Ano. Prostě tenhle dojem mám. Mm-hmm. A když jsme tady u takových katastrofických vizí... A to jsme skočili do řeči kolegovi, který... Já jenom bych doplnil, že tady se stává taky, a to už není konspirace, to je pravda, že vlastně se říká, jaký jsme technologicky rozvinutý, my jsme do určité míry, ale ten pokrok, který se takzvaně předpokládal ještě v 60. 70. letech, tak je vlastně uměle bržděn. Jo, protože všimněte si, co se říkalo, co tady bude po roce 2000, různé znášedla, takové ty věci. A ten pokrok tady prostě není, jo, nebo prostě je někde tamhle v laborce zavřen a tím to hasne. V trezorech, protože se nehodil, protože by třeba to znamenalo, že by lidé měli bezplatné energie a tak dále. A to samozřejmě musí se vydělávat na všem. Že? Takže možná, Martine, že máš pravdu, že opravdu ten pokrok je tady uměle bržděn. No je, teď si vemte vynálezy Tesly. Ano. Přece teď ten byl údajně vymyšleno i vlastně získávání energie kosmické energie bez nějakých tohle všechno šlo pryč jenom díky hromadění jaksi finančních prostředků v obrovských objemech. Já prostě, víte, já vždycky říkám, že nerozumím tomu, proč nemůžeme žít na nějaký týhle velmi rozumný úrovni, které jsme dosáhli. Proč musíme neustále být nešťastní z toho, že růst HDP se zpomalil, že není 10%, ale jenom 3% a podobně. Když se chováme k přírodě, tak jako ty zdroje, které nám příroda poskytuje, byly nekonečné a oni nekonečné nejsou. Proč nemyslíme prostě na ty generace, které by měly přijít po nás a měly by mít minimálně stejné podmínky prostě pro život, tak jako máme my, a my to tady promrháme prostě. Na tom podívejte se, to obrovský prostředky, které se vydávají do zbrojení, do válčení a do toho naprosto zbytečně, proč bychom nemohli žít v klidu. A kdyby se tyhle ty prostředky mohly nebo věnovaly prostě do toho našeho života civilního, normálního, na tom, jak bychom si museli žít, ale proč prostě tady několik papalášů, několik oligarchů prostě mocných musí mít šílený prostředky k dispozici a oni jim nestačí, oni musí hrabat další a další. A to je prostě něco, co zvedá žaludek. Oni si spočítají, kdo má jaké bohatství minerální, třeba v Rusku, že jo, a nebo na Ukrajině, a přece to nenecháme, jo, těm Rusákům, když je tam za 13 bilionů dolarů uhlí, ropa a tak dále, to takhle oni přemýšlí. A proto klidně obětují životy milionů lidí, jenom aby ten zisk, ta vidina toho zisku, ta je pro ně tak lákavá, ta nezastaví před ničím. Jasně, a pak třeba doktoři, když jsou lidé nemocní, tak řeknou, to se nedá řešit. No dalo by se to řešit, kdyby k tomu byla vůle. A samozřejmě, kdyby ty obrovské finanční prostředky prostě šly nikam jinam. Teď jako my tady vyhazujeme za nějaký aktivismus, genderismus, za války. A pak se řekne, no ono nebude na důchody. A proč by nebylo na důchody? No protože se vyhazuje s prominutím za kraviny. Ne, protože ty důchodci toho moc potřebují. No jasně. Jo? Ty jsou vyní. Dává právo těm fialovým gaunerům, aby převáděli takové miliardy nebo miliony na Ukrajinu na úkor našich lidí. Kdo jim k tomu dal právo? No, asi ti, kteří je řídí. Ono jako, co se týká podpory voličů, tak já myslím, že ten voličský elektorát, který jim k tomu dal mandát, je tak mizivej, že vůbec ani o tom nemluví, to o tom se nemluví prostě. A oni řeknou, že demokraticky byli zvoleni, víme jak. Jo. Ano.
Já jsem přesvědčen o tom, že podívejte se, jestliže Pekarová vám rovnou řekne vyšší na dotaz redaktorky televize, si ptá, říkáte, že vyhrajete příští volby na tom, jak to docílíte, a ona rovnou řekne korespondenční volbou. Na tom korespondenční volba přece je něco, co jim dá možnost falšovat jakýkoliv výsledky voleb. Když to ukázali, co dokážou tímhletím v Americe při minulých volbách Trumpa. Na to, podívejte se, díky korespondenční volbě byla zrušená dokonce i volba prezidenta v Rakousku. Ona. A my tady na to, těch zemí, kde to nakonec zruší, byla celá řada. A my to tady máme na to. Takže já jsem, a to je věc, kde já vidím opravdu možnost prostě sfalšování výsledků voleb, jak si budou přát a jak si budou prostě, nebo jak si to připraví sami pro sebe. A to je ta lumpárna. No určitě. Teď jsem se dočetla, že v Kalifornii při volbách tak nikdo nesmí vyžadovat od voliče jeho průkaz totožnosti. Takže to je, jako, a tam vládnou demokraté, že jo. A paradoxně dneska jsem si dočetla, že Ivan Trojan v tom sobotním projevu mluvil o tom, že zákony nesmí být účelově ohýbány, manipulovány. Tak to je ten člověk, který tady mluvil, jak jsme ho zmiňovali, ten herec, on tam řekne takovouhle věc, to je taková drzost, tady se manipulují zákony, tady se prostě ohýbají podle toho, jak vládnoucí garnitura, ta si díky své asi současné době, to možná už bude jenom 104, jestliže Piráti odejdou, ale prohlasuje si, co bude chtít. Že? To je také zajímavý fenomén Piráti. O těch... To je kapitola. Zbastlili stavební zákon do té míry, že se bude muset zase vracet k tomu starému a bude to jsou miliardy, které tady vlastně přijdou, nebo ke škodě, přijdou firmy a tak dále, všichni budou škodní, protože to, jako to, co vytvořil Bartoš, a ještě se tím vytahuje, že způsobil ODS situaci, že určitá firma, že nemohla tu digitalizaci toho stavebního zákona provést, protože oni jsou ekonomicky propojení a blablabla, takhle. Takže my teďka budeme dávat další 2 miliardy na to, aby ten zákon se udělal znova a už plně funkčně. Tak. No, já tady musím ještě říct, jenom povídejte. Prosím. No, povídejte. Jenom chci říct, že teďka jsme tady zapli studiový telefon, jsme se tady zapovídali, takže máme tady nějaké nepřijaté hovory, takže bych poprosil, když tak, abyste zavolali. A pane Doubravo, dokončete myšlenku. Prosím. Pokud nějaká byla. Ne, víte, Bartoš, to je jedna kapitola těch na to, ale ono, když vezmete jaksi úroveň těch pirátů, to jaksi dokumentuje vyjádření takového Michálka, který řekne, že to, co vidíte nebo čtete na internetu, nesmíte všemu věřit, co čtete na internetu, to říkal už Tomáš Garrigue Masaryk. Ano, ano. A tak dál na tom. Ale podívejte se, jak to krysa opouští loď jako první potápějící se. A podívejte se, ten nejúspěšnější pan ministr, panečku, on se nechal uprosit panem předsedou vlády, protože ocenil jeho odbornost a nechal se uprosit, aby zůstal prostě ministrem. No to je panečku síla, to se hned tak nikde nevidí. Já jsem zase viděl na CNN Prima News, jak tam paní Tománková hájila Ivana Bartoše, že ten
že to po tom telefonu, jak mu to oznámil premiér Fiala, nebylo hezké, no a dokonce tam byla anketa, kde teda většina lidí řekla, že pan Bartoš už měl dávno vyšumět, no ale pak tam byla ta skupina těch správných lidí, kteří řekli, že jim to sice vadí, ale že k tomu panu Bartošovi to mělo být tak jako přátelské a měli se sejít a měl ho poplácat po rameno a říct, Ivane, seš skvělý, ale my tu digitalizaci dáme nikomu jinému, nemusíš se bát, byl jsi vlastně super, ale zvládnout to jiný. Promiňte, já si myslím, že tohle, to, jakým způsobem to Fiala udělal, je jenom důkazem toho, jaký je to křivák. Mm. Ať se na mě rozlobí nebo ne, protože prostě nedokázal to tomu Bartošovi říct do očí. No. A to v tom já si myslím prostě to, že dokazuje to, jaký člověk nehodný jakýkoliv úcty ten Fiala je. Prostě jenom tím dokázal to, jakým křivákem je sám, nic jiného to nebylo. Taky. Já myslím, že on ani sám o sobě by to nikdy nedokázal, že k tomu byl dotlačen, buď to tedy svými kolegy zřejmě, anebo ještě někým jiným, nemůžu definovat, ale on to udělal po nátlaku. Vždyť to jsou 3 měsíce, kdy ten zákon vlastně nemohl být aplikován. A jak jsem říkala, tak spousta peněz tím proteklo a je tady obrovská škoda. To jsou obrovské škody, které se projeví. Teď po povodních ani lidé by si nemohli opravit a postavit domy. Tak, máme tady telefon. Haló, slyšíme se? Haló, dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Dobrý večer. Já chci reagovat ohledně těch Ukrajinců a vzdělaných lidí. Já co vidím, tak prostě je to celkem otřesná situace, protože v dnešní situaci, ale něco mi tam šumí, takže nevím, jestli vám povídejte. My vás slyšíme dobře, můžete. Ty vzdělaní lidi si vůbec neuvědomí, že se to dotkne jich taky, že časem prostě, ať jsou to třeba zubaři nebo lékaři, tak je sežerou nadnárodní společnosti. Oni teďkom si říkají, mi se to tak aspoň tak zdá, jo, tak já budu vyřešený, já budu mít svoji ordinaci a budu si tam žít a budu nějakým způsobem profitovat z toho systému, co je, ale myslím si, že jak to takhle půjde dál, tak vidím to ve stavebnictví, vidím to všude, že prostě je to vytlačovaný těma obrovskýma nadnárodníma společnostmi, jako třeba Štrabak a tak. A potom vlastně i přijdou na řadu tyhle ty malé ordinace nebo jiný tyhle ty, co jsou ty společnosti nebo malé společnosti, co jsou ze zdravotnictví. Jo. Ano, určitě. A co se týče Ukrajinců, tak je to jich příšerná spousta v tom stavebnictví, protože když jsem byl jednou na stavbě pomáhat, tak jsme tam byli 2 Češi ku šesti Ukrajincům, jo. Jasně. Tak jsem si říkal, no tak to je na jednoho člověka 3 Ukrajinci. Máte nějakou otázku? Dobře, děkujeme. Děkujeme za zavolání, mějte se fajn a zase někdy brnkněte. Takže díky, pane Doubrovo. Takže prosím, my jsme vás, trošku jsme vám přetrhli vaši nic, jestli si chcete navázat na to, co jste chtěl říct? No tak já v podstatě jsem to řekl, ale tady není jenom otázka teda těchto profesí nebo těchto na tom. Víte, já bych celku vzal i to, kdyby sem přišli lidi, kteří skutečně chtějí pracovat a těch, kteří tady pracovali, byla celá řada na tom, ale z čeho já mám největší obavy, je ta mafie, která sem přichází s nimi. Já jsem v Senátu při projednávání se zeptal náměstka ministra, říkám, pane náměstku, mám informace o tom, že sem Ukrajinci vozí dokonce dlouhý zbraně.
No víte, my o tom jsme se taky dozvěděli, ale už stavíme na hranicích rámy, které dokáží i ty dlouhé zbraně odhalit. A já mu říkám, pane náměstku, těch Ukrajinců v té době, kde se to projednávalo, je tady 300 tisíc a vy teďka teprve začínáte stavět rámy, které odhalí dlouhé zbraně. Říkám, máte vůbec přehled o tom, kolik těch dlouhých zbraní už je tady natahaných? Samozřejmě, jak si na mě koukal, jak na vyvoranou myš a nemohl na to odpovědět, protože to prostě neví. Vědí. A já v tomhle tom vidím další na tom, protože víte, jak se tyhle ty mafiáni k těmhle těm lidem, kteří tady pracovali, chovali, uh-huh. když potřebovali a chtěli odvést ještě před teda tou akcí uh-huh. vojenskou, chtěli odvést tady vydělaný peníze svým rodinám na Ukrajinu, kolik z toho museli zaplatit těmhle těm mafiánům, aby ty peníze mohly a podobně. Ano. Takže já se přiznám, že já z tohohle mám podstatně větší obavy než z těch, kteří by tady opravdu chtěli pracovat. To víte, že to nahrává organizovanému zločinu. A podívejte se, kdo stojí na ministerstvu vnitra. Člověk, který není ani schopen uřídit poštu. Podívejte se, co se stalo, když založili, nebo když tady povolili partner pošta, partners, tak tam došlo k tomu, že tam uloupili peníze důchodcům. Jo, to je Rakušan je člověk, který je nekompetentní, co se týká nějakého řízení. Ten je schopen akorát vyšet. Kdo z nich je tam kompetentní k tomu něco řídit? No, to je otázka, ano. To jste řekl dobře. Jo. Také mám pochybnosti, jestli tam vůbec někdo je. To jsou loutky, které před volbami naslibovaly všechno možné, ale v podstatě to byly jenom lži, když vidíme, jak ten svůj program, jak ho naplňují, tak se dá říct, že ve všem lhali. Že to bylo jenom populistická hesla. Dá říct, to tak je, že lhali je od samého začátku a dokonce bych řekl, že zcela vědomě a dneska se za oknama jak se velmi, velmi posmívají a vysmívají těm demonstracím. Dobře zaplněný Václavák, to bylo sice pěkný, ale co dál, tím to skončilo a tyhle si zase oddychli, zavřeli záclony a zase si svý lumpárny dělají dál. No. Protože vědí, že nejsme schopní se dát dohromady a udělat něco kloudného. My, národ husitů, a uděláme nebo necháme si tohle to všecko líbit. No, bohužel je to, lidé nebyli vychováni k tomu, aby byli hrdí. Ta hrdost se tady vypařila. Čest, jsou to taková hesla, která jsou v názvech různých uskupení, ale potom v těch lidech je víc babělosti. Podívejme se na covidovou dobu, jak se národ podvolil. I když je fakt, že to nebylo úplně nejhorší v Evropě, že byly státy, kde to procento očkovaných bylo ještě vyšší než tady u nás. Ale ta občanská, jak bych řekla, prostě podřízenost. No, ano. A důvěra, naivita. No jasně. Jo, to, že se nechtějí připustit, že by taková zvěrstva tady mohl někdo chtít na nich, jo, že na nich chtějí akorát vydělávat, že vůbec nejde o zdraví, ale jde o to, aby si tady někdo namastil kapsu. No někdo, víme, ono těch pocestných na tom proudu, než to tak se přiživilo jich spousta, že jo, to byl obrovský biznis. Já bych jenom doplnil k těm demonstracím, ono je to hezké, když pan Vrábel udělal tu velkou demonstraci, určitě to je jako
Super, že se mu to povedlo. Nicméně on předtím, než byla ta demonstrace, tak pomluval tu jednoho, tu druhého a chyběla mu strategie. A to je ten problém, proč to všechno vlastně de facto skončilo, protože on si taky myslel, že on jediný ví, prostě jak to udělat a že všichni za ním půjdou. No, oni jsou to takový kandrdasové, jdou do něčeho a nemají s tím zkušenost a myslí si, že budou spasitelé, ale tady jde opravdu o sílu, která musí být pak sformovaná. Ne, že se lidé sejdou tak, jak jste to správně řekl, pane Doubravo, co dál? Co dál? Víte, ono je celá řada z toho opozičního spektra, jestliže vemu, nebo té druhé strany oproti vládní, kteří mluví o tom, jak je nutný se spojit, jak je potřeba se dát dohromady. Ano, to samozřejmě je obrovská, nebo potřeba dát se dohromady, ale všichni o tom mluví, ale problém je v tom, že všichni chtějí být těmi nejvyššími a pak okamžitě to jde zadu. Podívejte se, když to všechno začínalo, jakým úzkým spojením byl Vrábel s Reichlem. Jo, to byli vlastně nerozluční kolegové, to bylo prostě radost se na ně dívat a najednou stojí u soudu proti sobě a najednou prostě by se zavraždili, najednou by se zakroutili krkem na to, ale to je právě ta situace, který se ta Fialová banda náramně směje, protože to jde přece je přesně nahrávka na smeč. Je to tak, když si vzpomeneme, jak tam svorně stáli tehdy toho 3. září na pódiu na Václavském náměstí, tak opravdu to vzbuzovalo naději v mnoha lidech a ta naděje pomalinku se měnila vlastně v takové rozčarování, že zahráli v tom roli peníze, zahráli v tom roli i různé pomluvy, tak jak o tom mluvil Martin, že vlastně ani pořádně neznají tu situaci, neznají, kdo za tím je, ale už se pomlouvají a takhle škodí té věci, protože samozřejmě pak dávat takové to rozlité mléko zpátky do nádoby, to jde těžko. Ano. Ano, to je pravda. Nikoho pomluvit a pak ho zvát na demonstraci a říkat, jak to, a divit se, že nepřišel, no tak to je jako trošku dost mimo. Bohužel to teda takhle zařízli a já jsem ráda, že v těch evropských volbách, že šli dohromady třeba uskupení Stačilo, že Kateřina Konečná dokázala ty lidi, je to o umění, diplomacii, kterou musí projevit a v podstatě se domluvit s těmi menšími uskupeními tak, aby cíl, který mají společný, ta vyšší věc, aby převážila osobní ambice. Co říkáte tady? No to je pravda, ona, Kateřina tam odvedla opravdu skvělou práci a jsem velmi rád, že dokázala lidi oslovit a že lidi prostě na ní dali na to, ale zas na druhou stranu vysvětlete mi, jak mohl někdo do Evropského parlamentu pustit tu dámu, která má obrovskou nevýhodu, protože je krásná a podobně. A další tu perlu pirátů a další. Ano. Na tom to prostě to hlava nebere. Prostě takovýhle nuly poslat do toho, jenže oni tam takovýhle nuly v Bruselu potřebují, protože tam potřebují kejvaly a ono za ty obrovské peníze, které tam berou,
jako není problém je přesvědčit o tom, aby byli hodní a to, že proč tam neexistuje, to stejně tak, jako musím říct, proč u nás ještě neexistuje odvolatelnost poslanců nebo senátorů, jestliže se nevykonávají svoji práci tak, jak by měli podle toho, co slíbili, za co se postavili, pro co byli zvolení, to tak... tak prostě odvolat, ať jdou pryč, no, tam prostě nemají co dělat, ale to ne je na tom. Podívejte se, co se stalo s Jourový, no. Na tom, když na to už jenom při vyslovení toho jména je na zvracení. Ano, to je opravdu zrůda. Tak dál, no. Martine, ty tam máš něco? Já se tady, přišli tady nějaké SMSky, já se vteřinu podívám. Podívej, máme. Dobrý den, děkuji opět za vynikající rozhovor, navíc hudební přestávka byla výborná. Prosím, kdo je autorem písní, paní Jana Rybářová. Ano, takže... s kterou jsme v kontaktu a doufám, že tady u nás udělá i pořád velice zajímavý, pracuje se na tom, takže, jak říká Martin, máte se na co těšit. Tak. Ani jsem to je se... dobrá zpráva. Ano. Jak se vám líbily písničky, když jsme tady u těch písniček? Jestli jste to trošku sledoval? Tak samozřejmě líbily, i když já bych se vám přiznal, tak já jsem radši jednak teda na vážnou, ale když už tak na lidovou muziku, protože v lidové muzice, v lidových písničkách, to je moudrost věků. Ano. To jsou písničky, které vám dají textem a dají vám i melodii a na tom, takže já bych jí strašně moc přál, aby ty její písničky takhle zlidověly, aby se takhle na ně za nějaký čas mohli dívat jaksi generace, tak jako se díváme my na ty písničky těch našich předchozích generací. Mm-hmm. Ano, je to pravda. Ano. Je to tak, Janička nás určitě slyší a ona se třeba k tomu někdy vyjádří. Takže děkuju za názor, pane Doubravo. A Janička, která má opravdu velkou invenci, víte, ono, to, co člověk teďka poslouchá, když si pustíte, já teda si ho nepouštím, ale když třeba jedu v autě a slyším z těch mainstreamových stanic, které tam jsou v dosahu, tak já bych řekla, že tam skutečně teď chybí invence. Mně se ta moderní tvorba nelíbí. Je to, co řekne, neoslovuje mě to. Dokonce někdy se stane, že i vypínám rádio, protože to nechci poslouchat, protože je to dekadentní a nedává mi to nic, jak bych to řekla, co by mi udělalo radost, nebo víte, jako obohatilo mě to. Ne, je to plitké, je to tak, jak je ta současná. Ne, to máte naprostou pravdu, protože některé písničky až uráží. Já prostě nemůžu se smířit nebo nemůžu poslouchat písničky s těmi vulgarizmy, které a to jsou, kdyby to byly jenom, a to jsou až nechutný výrazy, sprostý prostě, kde na to já nevím. Víte, já si vždycky říkám, proč jsou neustále oblíbené písničky těch 70. 80. let. Mm-hmm. Na tom, a věřím tomu, že ty se budou hrát vždycky a na tom. A je to podle mě tím, že existoval orgán, který posoudil, jestli tu písničku se pustí hrát anebo nepustí hrát. Ono to zní, že bych jaksi velebil cenzuru, to nevelebil. Jasně. Ale já si myslím, že bylo dobře, že se zarazili, nebo že se nehrály písničky prostě tak s takovými vulgárními a sprostými výrazy, ale pravda, jako se hrají teďka. Máte pravdu, že je tam ten problém, že
jako celkově ta kvalita upadla a hudební redaktoři v těch rádích, oni řeknou, no tak máme tady těch pět písniček takový, většinou když teda to za něco stojí, tak jsou to většinou skladby obehrané, ty skladby, které jsou třeba kvalitní, tak jako Tomáš Ortel by vůbec jako takzvaně už by se dneska ho ani nepustili, ale slyšel jsem, že před lety, když ta kapela začínala, tak ho to občas hrávě něco, ale je tam prostě za prvá neinvence, za druhé, když někdo něco teda tvoří, tak je to na té alternativě, tak prostě se řekne třeba nějaké instrumentální věci, že jo, nějaké klavírní věci, ty se nehrají, protože vlastně ty vidění na to nejsou zvyklí a je to průser největší a já nevím, jak z toho dál je potřeba opravdu změna ve společnosti, protože ti, co nám vládnou, tak bohužel určují de facto všechno, určují i vkus a tyhle ty věci. Takže asi takhle. Já vás... Ano, s tím se dá souhlasit, ano. Jo, takže takové... Nic proti gustu. Jo, ale přece jenom tady jsou... Proti gustu žádný diskutá. Tak, jak se říká. Ale když už si něco poslechnu, tak aby opravdu to stálo za to a proč bych si měla kazit svůj vkus. To taky. Proč si kazit svůj vkus, Ježišmarjo. No. Je to takové. My jsme pomalinku se dostáváme do závěru. 3 minuty do konce. Máme 3 minuty. Já ještě se vás možná zeptám, je to sice možná na delší povídání, ale zajímalo by mě, jestli když jste byl na návštěvě v Rusku, jestli jste tam probírali také jadernou doktrínu, jestli se tam takováhle věc mezi lidmi řeší. No, samozřejmě, že řeší, nebo alespoň v té skupině, ze kterou já jsem se tam jako stýkal. Víte, já si myslím, že pokud jde o tenhle ten problém, že zase první impuls přišel z Ameriky a že ta změna té jaderné doktriny Ruské federace byla zase jenom reakcí na ty kroky Ameriky. Takže podle mého názoru ta změna doktríny byla opět vyprovokovaná a byla reakcí až druhoradou reakcí prostě na ten stav, který přišel z Ameriky. Ano. Já můžu říct jenom to, že velmi, velmi doufám to, že nikdy nedojde k tomu zmáčknutí těch červených tlačítek, že ty jaderné zbraně vždycky zůstanou tam kde jsou a naopak, že někdy, já se toho asi těžko dočkám, ale že někdy přece jenom by mohl zvítězit zdravý rozum a nejenom ty jaderné zbraně jak si zlikvidovat, ale vůbec zbraně, pokud by to nebyly lovecký, ano, tak prostě jak si ty peníze, které se do toho dávat do rozumnějších věcí, ano, než je sebezničení lidstva. Ano. A to bych si strašně přál. To řekl pan ex senátor Jaroslav Doubrava na závěr našeho pořadu. Já vás chci opravit. Emeritní senátor. Ano, emeritní senátor. Pane Doubravo, děkujeme mnohokrát za váš čas. Já doufám, že se našim posluchačům náš pořad líbil. Moc mě těšilo a nedokončili jsme. Mám tady ještě řadu otázek, proto se vás zeptám, jestli budeme někdy pokračovat. Co myslíte? To není na mě, to dobře, je spíš dobře. Na vás. Takže určitě moc rádi vás tady uslyšíme.